Myšlenky z toho, pane. Roztáhni to, ať si to pánové přečtou. Dobrý, ne, ale jo, roztáhnu to. Ale jo, to nemáte špinavý, hned od rána. Abyste si to přečetli celý, když už teda jako, až víte, čím jsme tam jakoby přišli, jo. Dobrý, No, no. Chlapi, tak vyberte něco, no. No, já doufám, že zabudujete taky bezprávnej čas. Tak tam mám vysokej vás. Ona tady za mě starost půjde a půjde a půjde a půjde. Hele, pozor, nevalí to pozor, takhle. No. Já jsem to dělal. Tak tam máte jenom tyhle ty... Hele, prohlídněte to, klidně. Je to všechno tady ty hliníkový ty... Ale proč to tak je? Tam to tam, to tam. Já tam to tam. Nebo to můžeme přesypat, pojďte. Ne, nechte to. A tak. No, já bych to vaši kolegové z AKT, takže určitě se vám budu věnovat, takže si myslím, že to jo. My se žádnýma AKT nejdeme, jako, jsme za skutečnou demokracii. Oni už si vás ujmou, že AKT. Jo takhle, to jsou ty, co nám na Václaváku obstoupili petiční stánek, aby byl následně potom chycen policií České republiky. Já jsem se dozvěděl. Kolegové z AK-47. Já jsem se dozvěděl vlastně, že vy jste tím, že jste nám odtáhli ten petiční stánek na Václavském náměstí 17. listopadu, že jsme vlastně byli, že jste nás bránili. Já jsem netušil, že policie vlastně, když má někoho chránit, tak ten stánek seberou, odvezou a tím je zachráněný. To je zmlátě a pozor. A pět hodin nám ho vozej po Praze, aby jsme ho nemohli, aby nám ho nikdo nezničil, protože jsme měli nahlášený pochody k České televizi, že ho s tím stánkem. Já vím, no je to... Velikí.
Praze a to od Jordánského náměstí až se do Jordánské. Kromě toho nepůjde do Jordánské vnitřské hrady. Policie už včera. My jsme měli mít zřízený petiční stánek zhruba v těchto místech. Takže nám petiční stánek nedovolili postavit, takže jsme museli nechat auto s petičním stánkem nahoře. A když jsme přišli pomalu, no nesměli jsme nic dělat pomalu. Já si myslím, že osobně já, co můžu říct, jsem se zúčastnil kampaně jako fyzicky, kdy jsme jezdili po kraji a s panem právníkem a s ostatními a že jsme se tomu věnovali dost často, ale se týká hodně. A myslím si takhle, byl jsem trošku ustanoven takhle, aby jsme se nerozprostili, aby jsme nás měli prostě nějaký čas naší výpravy, aby jsme měli pod kontrolou, aby někteří se tom jsme nehledali a nečekali na ně takové odjezd a tak dále. Je to vlastně kartička z tady práv Zemanovců a aby každý viděl, že jsme posvědčeni a že i pan prezident, který složí dneska svůj slib, bude vlastně naším zástupcem v celé republice. Pana Zemana znám osobně a vážím si ho jako člověka a i jako politika, který, když se říká, řekne, že je to černé, tak je to černé. A své názory si dlouhodobě tak nějak ne, že by přemýšlel o tom, určitě přemýšlí, ale ty názory prostě si srovnává natolik, aby se říká, neříkal to, co není pravda, tak ve člověk, který má pravdu. Ale nejsilnějším článkem nás občanů a když využije svých pravomocí k prospěchu občanů a vlastně on řekl, že s ním přichází zákon, tak my bychom byli rádi, kdyby ten zákon přicházel skrze změnu volebního zákona, kde si vlastně my to máme postavené na principu, že si občan volí občana. Máme tady znázorněno, jak šel vývoj demokracie ve světě nebo v celém světě, takže že byl nejdřív ten vůdce osvícený a ten řídil ten ostatní lid a máme tady vysvětlený grafy až vlastně do té doby, která je dneska. To znamená, že ten finanční systém vlastně deleguje a nastrkává lidi na ty billboardy, protože oni mají tu reklamní kampaň, že jo, a tak dále. To znamená, že ten finanční systém nám nastrčí lidi, ty lidi jsou zvoleni do parlamentu a ten parlament nám vlastně vládne tak, že vlastně finančníci úkolují ty nastrčený lidi a my to chceme obráceně, my chceme tak, aby si občan mohl zvolit občana bez toho, že by tento občan byl kandidátem kterékoliv politické strany a že by vůbec kandidoval. To znamená, zkrátka jeden den jdete volit a druhý den za vámi někdo přijde a řekne vám, že jste byla zvolena. Takže tímto způsobem. Příležitost to panu Zemanovi předat? No, já vám řeknu, že by jako, já nevím, jako, ale
Já věřím v něco, že existuje mezi nebem a zemí a jestli se to má k panu Zemanovi dostat, tak se to k panu Zemanovi dostane. My nejdřív vlastně jakoby oslovujeme těmito myšlenkami, oslovujeme lidi, ptáme se těch lidí, jestli by uvítali změnu volebního zákona. Pohybuju se u různých kulatých stolů, kde se diskutuje, kde se bavíme o tom, že vlastně každá skupina má nějakým způsobem v hlavě nebo na papíře změnu volebního zákona a chtějí změnit volební zákon, takže my bychom byli rádi, kdyby třeba pan Zeman nebo pan prezident pod patronem prezidenta byla vyvolaná veřejná diskuze na téma změna volebního zákona a referendum závazné. Takže budeme rádi, když něco takového pan Zeman tuto aktivitu projeví a rádi mu tady něco předám. No, není zač. Jste mě přimrali. To víte, že jo.
jak se to tam vidí. Jak je tohle to možný? Co dělají policajti? Mně zakážete si říct Petlahev a tajíme si civili, tajíme se! No. Jak je tohle to možný? Jiný metr. To jsme si rovný a rovnější, že jo? Jako obvykle. Člověka tady zbuzerujete a tamhle civilista si nese flašku. Pane Komoro, ty se na to podívejte, tamhle pan civilisti. Tady dělaj bordel. Když tamhle stojíte hezky v chládku. Jsem musel tu Petlahev tamhle dopít a nechat jí v autě. Mám pravdu. Mám pravdu. Já se jenom ptám, jestli mám pravdu. Já jsem tamhle musel dopitou, nedopitou flašku jsem musel nechat v autě, protože mi bylo zakázáno si sem vzít Petlahev, který jsem měl tolik levody. A tamhle jde civilista s plnou flaškou a je to všechno v pořádku. Mě nezajímá, kdo to je, je to civilista. Já jsem tamhle byl šacovaný nahoře, že se mi pomalu koukali, co mám pod sakem. Tadyhle civilista si jde a nese si Petlahev plnou vody. Mě nezajímá, kdo to je. Bylo řečeno, že se to sem nesmí nosit. Takže někdo si to sem smí nosit, někdo nesmí. No jaký máte vy oprávnění? Jaký oprávnění má on? Vy? No? Měříte všem stejně? Já se musím mít napít do auta, protože tam leží moje Petlahev. Pak vidím, že si civilisti ty Petlahevy tady nosej. Třeba má nějaké oprávnění. Třeba má nějaké oprávnění, jasně. Ale tím, že křičíte, tomu stejně nepomáhá. No, hlavně, víte, že vy tomu pomáháte. Víte, co je dneska za den? Já vám říkám, že mně byla polovička Petlahve tamhle neumožněna si sem vzít, abych se tak mohl napít. Nápad. A tady běží, tady jde civilista, dost voholenej dohola a má u sebe plnou Petlahve vody. Vy nevíte, jaké má oprávnění. Mě nezajímá, jaký má oprávnění. Je to občan a já jsem taky občan. Mně bylo zabráněno si sem vzít část Petlahvy. Já si stěžuju tady. Tady je to úplně zbytečné. No tak. No? Tak to máte policajti a gestapo normálně. Nebo ne, myslím, že takové slova vůbec nejsou nutné. Já jsem vás zažil, co jste nám udělali 17. listopadu na Václavském náměstí. Zrušili jste nám petiční stánek. Vy jste byli první, kdo nám zabránil ke vstupu do petičního stánku. Za vašimi zády, když jste krok postoupili směrem proti nám, se dostali policisti v uniformách. Za jejich zády se k nám dostali těžko oděnci, kteří nám tam zatýkali a mlátili lidi. Na tomto místě dojde k inauguraci nového prezidenta České republiky. Já jsem tady proto, abych ho podpořil. Tak proč sem taháte 17. listopadu? Protože vy jednáte v souladu
A teď jednáte zase. No vy jste nejednali tenkrát v souladu s ústavou. Dneska, aha, takže já mám zapomenout to, jak se chováte ke mně. Moment, já mám teda, protože dneska jste tady jako dneska, tak já mám... Nějaké výhrady vůči dnešku, můžem to probrat. Já mám výhrady vůči vám, jak jste se chovali 17... Ano, teď vy jste toho 17. listopadu tam byla ještě s vaším kolegou. No, samozřejmě, ano. Protože je to moje práce. A zrušili jste nám petiční stánek skutečné demokracie 17. listopadu. Nebyl. Abyste to protože, protože jste... března 2013. A jsme stejným hajzlem jako... A den, kdy bude jako? Inaugurace nového českého prezidenta. No dobře, a proto si já nemůžu vzít sem petlahev s vodou, abych se mohl napít a vidím, jak po chodníku jde civilista a všichni policajti na něj normálně koukají. Já jsem ho viděl, že je to civilista. A ten si sem normálně nesplnou flašku. Mě nezajímá, kdo to byl to civil, já jsem taky civil. Já jsem nahoře musel rozepínat sako a ukazovat, že pod ním nic nemám. Na kontrolních místech. A tenhle ten člověk je náhodné kontrole osob. Já se s váma nemám o čem. Co se tady stalo? Jsou tady šacovaní lidi, zabránili nám ke vztyčení petičního stánku, postavení petičního stánku a je tady antikonfliktní tým, který vlastně nám zrušili protiústavně petiční stánek 17. listopadu na Václavském náměstí. My jsme tady proto, aby jsme podpořili pana prezidenta v tom, že s ním přichází zákon, on to tak řekl. A my jsme mu tu změnu volebního zákona, pomocí kterého by mohl politické strany zbavit moci a dát moc občanům, aby si občané volili občany, tak my mu neseme návrh zákona a byli bychom rádi, kdyby vyvolal veřejnou diskuzi pan prezident s iniciativami, s občany na téma změna volebního zákona a proto jsme tady, aby jsme pana Zemana podpořili, pana prezidenta, aby jsme ho podpořili v tomto duchu. Už jméno jenom. Zdeněk Poner. A iniciativa jaká teda? My nejsme iniciativa, my jsme myšlenkový proud a šíříme myšlenky o skutečné demokracii, kde není zapotřebí politických stran, ale zodpovědných občanů. Název? Skutečná demokracie. Dobře, děkuju. Jo, vy všichni máte strach, jo. Vypadá to jako, že se prostě bojíte, že tady vytvoříme nějaký problémy. My nemáme. Že jo? Že je hezky. No není, že jo, není hezky. Nesvítí sluníčko. Jsou to myšlenky skutečné demokracie. Jak by ta skutečná demokracie? Jsou takový dobrý vtip? Nechci slyšet vtipy, omlouvám se. Dobře. A počkám, až dopojde. Zákon, nějaká pražská vyhláška, Poner s Cakem nebudou dýchat. Zákaz. Je to hezký den, no. Ano. Tam nebojí. Na co? My jsme si uvědomili, že už si to často nebojí. Říká se tomu hra na skutečnou demokracii. Uvědomujte se, že nebojí, ta komedie vaše tady, na výstrátní a všechno, všechno možná. My teda nic neděláme. No tak, no, tak pokračujte, my tak nic neděláme, podívejte, a co my tady děláme? Teď vy nám tady nevadí, že to máte srovnání, že vám to tady jako narušujou. Narušujou? Jak narušujou? Jde
To je o tom, aby si lidi uvědomili, že nepotřebujeme zprostředkovatelé služeb a že nepotřebujeme politické strany. K tomu, aby jsme si jako občané mohli a pořídili a vládli si sami. To znamená, občan má právo podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. A to nám tady politická diktatura, k tomu nám brání ty politické strany. Jako nepustí a 15.3., jako nepustí a 17.11. Je to smutný, budou tam muset, že to mají zakázaný. A myslíš od ředitele nebo od někoho dole, nebo nahoře ještě, vej? Myslíš tu radu České televize, která je složená z politiků, jo? Z Vostury kabáč, jo? Stát, podívat se do zrcadla na sebe, do očí svých dětí a říct, děti, já jdu lhát, já musím, protože mám úvěr. Smutný, smutný. Kam jsme se dostali? Pánko, ano. Mezi iniciativami, mezi občany, tak jsme diskutovali změnu volebního zákona, která umožní, aby si občan zvolil občana bez toho, že by tento občan musel být kandidátem jakékoliv politické strany. To znamená, že si občan volí občana v místě známýho podle toho, jak ten člověk žije, jaké má morální hodnoty, jak toho občana ty lidé v tom jeho okolí vnímají a tak dále. A přišli jsme vlastně za panem Zemanem s tímto volebním zákonem, protože pan Zeman řekl, že s ním přichází zákon. A co diskutujeme u těch kulatých stolů, kterých se účastníme, tak tam diskutujeme a každý ten kulatý stůl, každá ta iniciativa, která jakoby tady nějakým způsobem existuje, tak diskutují nebo přemýšlejí o tom, že by měla přijít změna volebního zákona. A my ten volební zákon máme vlastně vydiskutován tak, aby jsme se mohli účastnit dalších kulatých stůlů a bylo by zajímavé, kdyby pan Zeman vyzval iniciativy a občany, aby si sedli ke kulatému stolu a začali jednat o tom, jak a v jaké společnosti chceme žít, protože tato společnost, která tady je založená na soutěživosti programů politických stran. Soutěživost je špatná věc. My budujeme společnost. Ano. Ano. Já se pak sami jenom jste na práv občanů Zemanovci. Dobrý den. Dobrý den. My máme dneska zamluvený toto náměstí. Máme tady politickou akci, vy nám ji narušujete. Můžeme vás požádat, abyste odešli? Jako my narušujeme vaši akci. Čím? Tímto transparentem třeba. Tomu nerozumím. My jsme byli i na místě v restauraci u pana Zemana u Bílé růže. Tam jsme zanechali změnu volebního zákona, sem jsme přišli pana Zemana podpořit v jeho pravomoci. To je fajn. A já nevím, že bych vám něčím narušoval akci. Máme oznámení o konání akce, máme zabraný celý Vlčanský náměstí i z okolí. Vám znemožňuji jako vaši akci nebo jako? Vy nám ji neznemožňujete, vy nám ji narušujete vaším transparentem. Jako tím, že tady je jenom ten transparent? Já vás žádám. A to je nějakým způsobem definovaný někde, jakoby, co znamená narušení akce? Můžu vás teďkom, pardon, vyrušit. Já bych potřeboval, abyste všichni ten teďkom prostor tady vyklidili a šli na druhou stranu. Je to možný? Proč? Protože teď bude nájezd, potřebujete ten prostor vyklidit. Zase jakým právem? Právě to, že potřebujeme z bezpečnostních důvodů mít tu zónu prázdnou. Klidně buďte, posunte se o kousek dál. Právem jakým vy tady definujete, co jsou bezpečnostní důvody? To definujete jakým právem? Tady se přesuňte prosím na to. A proč jako? No protože my tady máme tu oznámenou akci, takže... No dobře, ale my to nenarušujeme. Vaše akce může dál v klidu probíhat. Já vám říkám, my to nenarušujeme. Potřebujeme, abyste to opravdu dali. No ale my tady nenarušujeme akci. To jako... Je fakt, no. A jako proč? Kvůli bezpečnostní situaci. Ale my tady, nesupujeme žádný nebezpečí. Kousíček, ustupte, určitě. Nicméně vás žádáme, posunte se, určitě. Hele, takže můžeme se posunout o 5 metrů dál tady s tímto směrem. Ne, jenom se takhle posuneme se. Dobrá, posunem. Ještě, až dáme, takhle, pojďte za mnou. Pojďte ještě.
Aby jsme nebyli nahoře, nad náměstím. Tak, tady to stačí, tady to stačí. Tohle stačí, tohle je dobrý místo. Tohle je dobrý místo, hele, tohle je dobrý místo. No a my měli už mít až ke stíně obráceně. Hele, Zendo, pojď tam. Prosím vás, na druhou stranu, že mi to neodvírá tady ten prostor. Nezlobte se, ale potřebujeme teď mít tady volno. Dobrý. Pojďte. Dobrý. No tak tamhle k těm autům teda. Takhle tady. No, takhle tady vedle těch pánů. Tady. Jenom. Můžete ještě kousek a stůl tam do tu zrovna. No, tak, hele, takhle to tady otoč, takhle. No. No, tak samo, tak proč? Farmaceutická mafie potřebuje, aby tady byly nemocní lidi, že jo? Ale mají to stejně pro pracovat. Dobrý. No, hele, vidíš, tady bude takhle ta červená lajna. Zendo, ono to nakonec bude uzavřený až na Václavák, čověče. Dobrý. No, nádhera. Musíme to napnout. Ano. Promiňte, já se omlouvám. Městko, můžu prosit. Zendo, směruj si to. Asi jo, asi ne, ale... Co? Takže za mnou přišel takovej... Ten provaz byl moje jediná jistota. Ale Zendo! Se mnou nesmíte mluvit. Jo, mluvit se může, ale psát se nesmí. Jsme, ne? Pani se mnou nemůže. Ale může. Klidně, klidně dlouho. Hele, my jdeme trošku níž. Jako proč si nám stoupáte před ten plakát? Kde je velitel? Kde je tady velitel? Je tady někdo velitel? Je tady někdo? Kdo je velitel na Václaváku, jich bylo asi pět. Pozor, kontrolní otázka. Kdo je tady oprávněný velitel? Je. Jo. Jdeme se ptát, kdo tady velí? Zpátky jo, teďka už. No ne, ale jako kdo tady velí teďka? Potom se bude řešit. Nevíte, kdo tady velí? Nevíte, kdo vám velí? Náhodou. Nevíte. Musíme se. Když tak, kdo vám velí tady? Nevíte? No vám nikdo nevelí, nebo nevíte, kdo vám velí náhodou teda, v tom případě? Počkej, proč se tě zbalili? Ale borci. Proč se tě zbalili? Borci byli rozeběhnutý. Proč se tě zbalili? No tak nás bolí ruce, Honzo. Jo, takhle počkej, jak se to tady vyměníte, ne, kusíme se sebou. Počkej, my počkáme, jak pojede a to bude rychle rozbalený. Ne, to je třeba hned. Hned. No, ale já nemůžu zjistit, kdo vám velí. Vy tady velíte? Nebo kdo tady velí? Kdo vám velí, pro Boha? Prosím, kdo to je? S kým se dá tady většinou komunikovat? Ach jo, co vás tam učí v té škole? Co tak, kdo vám velí? Je, dobře. Jo a... Počkejte, co je za problém? No, nechujte dál. Proč? Protože tady je vytyčený prostor, kam nemůžete. A vytyčený kým? Jo, no nejspíš tady vaším velitelem, takže kdo vám velí? Je to více velitelů, je to rozděleno podle Dobře, tak vám konkrétně.
mluvili to tu teď zrovna. Dobře, tak nevíte, kdo volí tamhle tomu pánovi? Jo, můžu se ptat, kdo vám velí? Tady. Kdo tady jako rozhoduje o tom, co se tady děje a jakým způsobem? Kdo to je? Kdo to je? No tak vy určitě ne, že jo? Takže... Chci se ptat, kdo tady velí? Víte? No tak jako... Co se to tady děje? Pánové především nevědí, kdo jim velí. Nevědí, kdo jim velí, prostě. Počkej, tohle je. Ahoj. Jo, hele, co ta druhá? Tak to se musíte domluvte si tam s Pepou. Jo, tady s Pepou. No, ještě tu druhou postavku. Musím tak, kdo vám velí tady? Jo, jestli tady... No ale my nic, vy... Jiná nebyla, no. To je znamená, je barva života. To je dobře. Tak už jsou všechny barvy, jsou živý. Skoro. Zelená je nejvíc. No zelená je nejvíc, zelená je nejvíc. Zelená je nejvíc živá. Jo. Tady je vlastně, ty přeci nemůžeme narušovat ty vole, když... No teď jo. Jako, když tady mám, když tady je toto, to není žádný narušování. Protože máš blbej límeček. Ne. Když mi nejde nahoru něco, mám límeček. Hele, s tím narušováním... Dohodím límečkem. S tím narušováním se to už vysvětlilo. To už jako ten pan, jak jsem měl Baxa, nebo jakoby, jo. Co tady mají tu akci, tak už... To pochopil, že tady nenarušujeme, že jo? Přeci nemůžu narušovat. Protože narušení znamená znemožní akce. Přesně tak? Chápeš to? To bylo znemožnění průběhu akce. A to děláme nic takového neděláme. A to se nestalo ani toho 17. Dej to takhle, ať to... Takhle, pojď, tak. Ať to, ať si to ty lidi můžou přečíst takhle. Tak. Vy nám to chlapi pomohli. No. Můžeme moc tu věci. Tak jako jste v civilu, že jo? Normální člověk, tady, občan. Tady je málo lidí, to mě měl. Hodně málo lidí, jak víte. Nevíte, co tady je. No, jsou, no, tak jako je tady pár autobusů, ale je tady málo lidí. Takže je to v je tady víc policajtů než lidí. To bude asi tím, že jsme policejní stát. To asi, Honza říká, že je to asi tím, že jsme policejní stát. Oni se na to museli půjčit 100 miliard, aby to zanotovali tady všechno. Je, modelky z televize Nova přišly. Tady to je za slovo, pana prezidenta. Já si můžu snad zvolit jako občan den, kdy uznám za vhodný čeče. No, a vy jste kdo? Co vám je to tam? Tak co se mnou bavíte? Zatím se držíte, že to nevám. A vy jste kdo? Já jsem natáčel nějaká televize, jak jsme tam dali, I kdyby je měli vyhodit, tak to tam dali. A? No, no četste to? Co je na tom špatný? No. Já jsem to mohl ujezdovat, ale proč to děláte tady? Proč to sem vozíte? Nikdo? Kdo to chce vidět? Kdo to chce vidět? To vaše to? Proč to nepůjdete někde jinde? Co je na tom pravdivýho nebo nepravdivýho? Co tím chcete? Protože je tady hodně lidí, který by to viděli. Demokracie. Jasně. To je jako... Je práva jo, ale povinnosti už tam nejsou, že? Jak? No, jaký? Moment. Ale šlápni na to dole, Zdendo. Šlápni si na to dole takhle. Jo, to by to drželo takhle. Nemáte, pane, právo. Musíte být na kandidáce politické strany, abyste byl volen. Zatímco... A tam vás...
a tam vás přesně tak zpracujou. A musíte mít peníze na to, abyste se tam dostal. Pane, musíte zaplatit média, aby o vás psali, aby vás vůbec v té televizi pustili k mluvení, takže to musíte zaplatit média, pak musíte zaplatit novináře, pak musíte zaplatit všechno okolo. A pak za váma přijde ten s tím kufříkem a řekne, že budete dělat pouze to, co on uzná za vhodný. Takováhle demokracie je ve Spojených státech amerických. Přišlápni si to. No ale to je špatná to demokracie. To není bohatý, ono to nemůže být zvolený. No teď jo. A to je to, co se nám nelíbí. Demokracie není takzvaná vláda lidu, jak by měla být. A vláda kapitál, ne, pane, vláda pravdu, peněz. Ne, má pravdu, to, co tady je má dnes, pravdu. Ano. Ale my co chceme zvolit. No jo, ale jak? No tak, už abyste si vy na vesnici mohl zvolit toho občana, který bydlí ve vesnici, aniž by on za váma chodil. Zkrátka nebudem ty jejich peníze použít? Jo, samozřejmě. Ano. Ale už to jede. Jirku s rukama v kapsách, já bych ti to taky mohl říct jinak. Asi tak. Víš, tady nepochodí, hele, tady seš čti a mysli. Jestli máš čím, tak si to přečti, zamysli se. Jestli máš čím. Ale to mě baví. To mě baví. Neříkej moc nále. Přiskazej frandu. Co je na té druhé plachtě? Něco podobného? No. Tak to nemá celu na míč, to bylo. To jsme vaka. Ne, to jsme dělali, to jsme měli tu první, co zatáčel. Jo. To byla ta s těma hujerama, u hujerů. Jo, ta je dobrá. Ta i ta. Jasně, no. Že jo. Tak myslím, že jsme rozuměli. Jo. Samozřejmě, dobrý. Nějaký paragraf, ne? Třeba ještě paragraf 228, poškození cizí věci, tím, že myslíš. Ale tamhle nějaká to. A ne, víš, co jsem zamyslel? To je pekorda. No ale kde to je tohle? On se jde ukonit, což je tamhle? No. Počkej, tak já jsem tam někde. Jdeme blíž, aby to viděl. Nevíc. Máme to dostáhnout? Nebojte, my vám neutečeme. Jo, to ještě na tom nádraží tam venku, teda nádvoří. Oni tam vzadu vnitřním. My máme nějakou tyčku, protože no, no. Jsou zakázané. No jo, tak tady je hodně lidí, oni by se mohli umlátit těma tyčkama. Je to pro lidi, ne? Tak jo, takže tak mu to, tak mě, ale tam nějaký nějaký kamenek. Ale Honzo, nevrtáme ten nehemek. Nebo se to nesmí už ani psát. Ne, to je, to není kamera. Ne, to je nějaká dekorace.
čertví. Vy z toho máte dojem, co je na tom napsáno. Hele, tamhle jdou lobbysti. OK, lobbysti jdou. No, tamhle hromada lobbystů. Jdou nahrát. Slity, odstartujte lepší kapitolu našich dějin, dejte občanům právo volit občany, nový volební zákon. Předpokládám, že jste Zemanovci. Ne, ne. Jsme lidi. Já jsem občan. Zemanovci jsou tady vlastně proti nám. Jen tak mimochodem, ani ne Schwarzenbergovci, to taky ne, to taky ne. Taky, my jsme taky nevolili Karla. Jsme ze skutečné demokracie, to není žádná politická strana, občané s myšlenkama. Dobře. A jednu z těch myšlenek jsme sem přinesli. Takže jenom doufáme, jestli se ty myšlenky budou šířit, protože jinak je šířit dneska ani nemůžeme. Ale za totality možná mohli jít s praporama na náměstí, když byl prezident, víc? No, otázka, zas kdo, viď, otázka. No ne, no tak já se ptám. Ale ta fronta těch lobbystů, to je výborný. To. Jirko, pojď se, Jirko. 2,5 mega europoslaneckým senátu, parlamentu. Já natočím ten průvod lobbystů. Já vám řeknu, ono, takový slušnej už jsem zažil, jako pana Zavadila a tak dále, já jich zažil takovýhle slušnej. A my nabízíme to, co není na světě. My nabízíme to, co ještě není na světě. Pro. Tam jdou lobbysti z Bilderbergu. Ne, to není tak velká parta. To jsou malý píva. A už tam začíná sadomaso. Že prej tady nebudou žádný zátarasy. Hele, kališníci. No, že prej žádný zátarasy, no, žádný zábradlí. Tady postavili živej plot, ale přes noc. Živý plot, který se vztyčil a použil hmaty chvaty. To zábradlí neudělá, že jo, ale živej plot. Živej plot použije hmatu chvatu. Musím nějakou kontrolní otázku. Co kdyby jsme... Já jsem vám to novináři říkal, neberte ty úplatky. Můžu se vás zeptat, proč jste dneska přišli, proti čemu demonstrujete? My nedemonstrujeme proti něčemu. My ani nedemonstrujeme. My tady zkrátka jsme přišli s myšlenkama a jsme rádi, že pan prezident řekl, že s ním přichází zákon. A my bychom byli rádi, kdyby ten zákon, který s ním přichází, odejmul moc politickým stranám, který páchají genocidu na tomto národě, ať je to
co se týče otrávených potravin, ať je to po ovzduší, ať je to o tom, že se tady pěstuje jedovatá řepka, olejka, chcípají z toho nebo umírají z toho zvířata a že se tady ničí všechno, ovzduší, zem, voda, potraviny a že ty politické strany za hombou, za tím mamonem vlastně nám tady nás pomalinku vyvražďují, tady lidi páchají sebevraždy a vyskakují z oken, zapalují se a to je všechno díky politickým stranám a my tady máme myšlenku o tom, že je čas, aby se změnil volební zákon, aby s panem Zemanem přišel ten zákon, který umožní, aby občan mohl volit občana z místa svého bydliště a tohoto občana mohl kdykoliv odvolat a nahradit ho jiným, kdyby tento občan zklamal. Takže my tady nedemonstrujeme, my neděláme demonstrace, nikdy jsme je nedělali jako skutečná demokracie. Naopak my manifestujeme, ale vždycky pro něco, ne proti něčemu, ale pro něco. My jsme tady pro pana Zemana, pro pana prezidenta. Budeme rádi, když vezme nás, občany, za slovo, stejně jako my bereme za slovo jeho a pojďme veřejně diskutovat o změně volebního zákona. Změnu volebního zákona, vím, že změnu volebního zákona má i pan Zeman v určité fázi rozpracování a my bychom byli rádi, kdyby se vyvolala veřejná diskuze na téma změna volebního zákona. To je, jako my tady nejdeme nic narušovat, jako jsme tady pokojně, nikdy jsme nic nenarušovali a není to naším posláním. Naopak, my říkáme lidem myšlenky, že občan tvoří stát a občan má podle listiny základních práv a svobod článku 21, má občan právo podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. O politických stranách se v listině základních práv a svobod nepíše. A zákon, který umožňuje vlastně diktaturu a vládu politických stran, je těmito politickými stranami v rozporu s ústavou. Odkud jste přijeli, kolik vás přijelo a jaké jste sdružení? já jsem z Prahy, moje jméno je Zdeněk Poner, tamhle stojí Miloš Cách, to je z Pardubic, občanský aktivista, kterého vlastně napadají policajti v Pardubicích, mě napadali policajti v Praze, takže my máme takovou stejnou krevní skupinu a opravdu naše aktivita pochází z toho, že přinášíme myšlenky o skutečné demokracii, kde není zapotřebí politických stran, ale zodpovědného a odvolatelného občana, kterého si lidi zvolí sami. Děkuju vám. Jednoduchá odvolatelnost, to znamená, pohlídáte si člověka, kterýho volíte a ti další, kteří delegují v dalších kolech, to samé. Takže je to velice jednoduchý volební zákon, kdy z první instance ze 100 až 400 lidí vzejde jeden kandidát a ten u kulatého stolu s 15 lidma vybere dalšího kandidáta nebo bude sám zvolen. A je to velice jednoduchý. A je to bez politických stran, které jsou samozřejmě napojeny na mafii, na různé lobby, ropný, farmaceutický a tak dále. Takže potřebujeme média k tomu, aby začali mluvit pravdu a to je... Už jste panu prezidentu Zemanovi dali vědět o svých návrzích? My jsme za ním byli v hospůdce v jeho vesnici a tam jsme mluvili s jedním člověkem ze Zemanovců, protože pan prezident za náma nepřišel do hospody. Nicméně jsme tam nechali myšlenky a mluvili jsme s rozumným člověkem, který chápe, že to, co děláme, v podstatě umožní světu odtrhnout se od té napojení od mafie versus politické strany a řízení správy země. Takže mluvili jsme s ním, předali jsme mu myšlenky papírově a uvidíme, co pan Zeman na to řekne a budeme rádi, když bude komunikovat s občanem. Co od něj očekáváte, kromě tady téhle věc jako od prezidenta, nebo tohle je ta hlavní věc, ta hlavní směra, kterou od něj očekáváte, nebo ještě něco jiného? On by měl iniciovat celonárodní diskuzi v médiích, kde by měli přístupy občané, kteří dneska vyvíjejí aktivity. A měl by být tím, kdo iniciuje Českou televizi nebo i další média, aby se rozjeli tyto diskuze, kde občané budou moci diskutovat o změně volebního zákona a samozřejmě na to by následovalo i odvolání premiéra a jmenování nového premiéra, který by byl schopen prosadit zákon o referendu a změnu volebního zákona. Tyhle dvě věci. A potom už by všechno běželo, si myslím, v pořádku a bez politických stran. To, co vidíme dneska, vidíme všichni. Nezaměstnanost, malý platy,
Otázkou je zadlužená země Světová banka, která nám půjčuje peníze díky politikům, který je rozkrádají, takže takhle zase. Díky. A můžu se ptat vám velí, kdo? Takže chodíte furt s náma. Jsme slovná země, jak si tím chodí kam sem. A už jste, no jasně, ale... Tak na tom díky. Jo, takhle, jste, četli ten náš, řekněme, ty naše návrhy. Snad ne. A to tady má, kdo to má? Jo, tady to máš. Pane, by tady to si třeba přečetli ty... Určitě. Ty, půjde to tam, je to. Já vím, že... Máme vlastně jenom pána v těch reflích. Jo, dobrý, tak jo. Vy jste se ptali kolegy Zdenka Punerta, že jo? No já jsem v podstatě jeho druhý já, takže dá se říct, že máme stejné myšlenky a chceme požádat pana prezidenta, aby využil svých pravomocí, aby rozpoutal celonárodní diskuzi na téma změny volebního zákona a referenda a v mnoha médiích, nejen České televizi. A chceme, aby se změnil, nebo nabízíme občanům myšlenku, aby se změnil volební zákon, aby občan mohl delegovat občana. Vy jste už pana Zemana, co? Vytnout. No. Jsem to říkal kolegům z médií, byli jsme za ním ve vesničce jeho, tam jsme mu přenechali nějaké myšlenky a čekáme, že až nastoupí do úřadu, tak třeba možná, když je prezidentem všech, na rozdíl od pana Klause, který byl prezidentem asi těch svých, té své demokracie, jak on říkal, takže doufáme, že bude komunikovat s občany a že třeba nás v podstatě pozval, aby jsme mu ty myšlenky představili. Kolik vás celkem přijelo? No tak, jak vidíte, je nás tady pomalu, lidi pracují nebo snaží se aspoň nějak tak přežít, takže my máme výhodu, že nepotřebujeme ukazovat to, že nás je mnoho, ale že ty myšlenky, které neseme, by měla slyšet spousta národa a věřím, že potom by to ty lidi oslovilo. Zatím jsme médii tajení, takže uvidíme, jak to bude dál. 17. na Václaváku byli zmáceni lidé, nebo respektive zatýkáni docela hrubě policií a televize to utajila. Nevím, jestli jste vy o tom něco napsali, nebo nějakou reportáž, je to škoda. A je potřeba, aby tyhle ty myšlenky šly mezi lidi a aby se o tom diskutovalo. A aby tam nebyly furt ty stejné věci, jako začne to ukradenou žehličkou a skončí to opičkou narozenou zoologicky. Takže asi tak. Nebo že by tyhle ty jakoby myšlenky vůbec nikam se dostaly. No to je mi jasný. Ne, já jsem říkal, že stačí se svlíknout. Jsou tam ostřelovači, jo. Počkej. Ne, hele, ty jsou tamhle nahoře. Tamhle jsou ostřelovači. Tamhle. No na střeše. No a ta, počkej, a tamhle nahoře, tak se hele, tady jde na Biskupským paláci. Aha, mají rád hrdě. Počkej, jak to? Jo, tamhle jsou. Miloši, ty vole, nemám na sobě červenou tečku. Máš na čele. Nejsem otečkovaný. Takže člověče, hele. Nejsi počkej. Hele, ale myšlenku nezabiješ, Zendo. To je výhoda. To je naše záchrana, naše spása. Protože my víme, že stejně s náma vidí tu myšlenku. Jo, vy jste ten velitel. Jo, já pardon. Nejsem velitel vůbec. Tak přijde sem. Přijde sem. No měl by, ano. Tak. Jo, dobrý. No, tak jo. A nevíte, kde je velitel tady? A kdo? Tak a... Prosím? Vy jste mohli, kdo velí vám, že? Já vám nebudu žádné rozhovory na kameru poskytovat. No jo, ale tak kdo velí prostě tady policistům? Když po nich člověk něco chce. No to musí každý. Myslíte, že byste mě tam mohli posílat? Tady asi ne. Musíte teda tamhle oběhnout. Klidně vám to dokážu, že jsem tady to tím asi málo. Jde nám Francouzi na pochodu ukradnout. Ale kolegové. Hele, rozbalil myšlenky. Pane, co rozbalil? Zrušíme prý, jo, to je nejlepší. Hele, to je to náhodou vůbec není špatný. Já jsem to taky původně chtěl.
Jasně. Já musím jít s bizonem. Já můžu, hele, my můžeme jít tamhle, jsou to. No, ale zrušný prezident je nejlepší. Počkej, jako prezidenta bych sice zrušil, ale republiku... Hele, jo, jak... To jsou monarchisti. Anarchisti. Monarchisti, monarchisti, oni monarchy. Tak to je dobrý for. Jak to teda vidíte, jak to teda vidíte? No, císař. Máme krále, ne? Krále? Jistě. Jeho císařskou a královskou. Ale je to strašný, kdyby ten král špatně sloužil, takže by se byli... Dneska tam máme 200 králů, oni nám to nabudou. Že bychom nic, měli bychom jednoho. My nechceme Zemana, my chceme krále! Ale kterýho? Koho? Karla Habsburskýho máme danýho krále. Bohem. Ale to není to věc volby. Třeba ho sněmo, že váš bohem. Taky řešení. Tam už nesouhlasili takový, třeba i ale samostatný český stát byl vždycky království a ne republika. Nehledě na to, že za 100 let republiky jsme byli 27 let okupovaní, měli jsme 2-3 státní převraty. Všechny byly řízený, všechny byly řízený. Institut panovníka národ vždycky spojoval a zcelovala. Třikrát se pošlapalo právo na osobní vlastnictví v téhle zemi. Jenom ne, to není možné. Jak třikrát? Dobrá, jako třikrát kolektivně, to je pravda. Za funkce prezidenta vždycky ten národ rozděluje, což vidíme dnes a denně. No ono, ale jako s těma Habsburkama to není o moc lepší. Prezident jako funkcionář bude logicky vždycky myslet pouze v horizontu svého volebního období, ať už bude zvolen ano. Volbou přímou nebo politiky, zatímco institut panovníka, tak ten člověk je k tomu vychováván od narození. Pro něho je to v podstatě jeho přímě. To je zajímavé. Kolik vás přijede celkem? Dost na to, aby jsme podrželi tyhle transparenty. No, po Zemanovi bude Dinsky, pak bude Zemanova dcera a takhle vznikne počátek vámi vysněného panovnického rodu. Co byste chtěli vidět? Musí se vzít a troška to natočí. Už je máme. To je novinka, institut panovníka vždycky národ spojoval, zatímco... Vy nemáte právo co volit, král je dán. Vidíte, vidíte. No pozor, ale kým? Proč bychom se ho měli vzít? To je ale hovadina, což? Ale protože to byl poslední systém, který jakž takž fungoval v téhle zemi. Otázka jak pro koho? Všechny monarchie, které byly v Evropě, fungovaly. Všechny monarchie, které jsou v Evropě, no jsou státy moderní. Tak oni i ty diktatury fungují pro někoho. Výkonný, pro někoho. Sociálně tak. Přátelský pro většinu svých občanů. Všichni se jezdí dělat, učit dělat politiku do Holandska, do Skandinávie. A to jsou všechno konstituční monarchie. A mimo jiné jsou stabilní proto, že král tam představuje jisté zakotvení v minulosti, které se nemění, které je dané, o kterém se nediskutuje. A o všem ostatním se může diskutovat. Jako je jedna kotvička v minulosti, která drží celou tu společnost pohromadě. Archetypy jsou v budoucnosti a jsou to ty též archetypy, které byly v minulosti, ale musí být ty pravý. No jasný. Já si myslím, že jako česká státnost má víc jak tisíciletou tradici. A když se zpětně otočíme na všechny ty naše panovníky, ať už na stolci knížecím zpočátku nebo na trůnu královském, tak se zpětným posouzením můžeme o málo kterým z nich říct, že nebyl hoden toho svého úřadu. Zatímco v moderních dějinách posledních stalet jsme měli asi 10 prezidentů a se stejným zpětným hodnocením můžeme o málo kterém z nich naopak říci, že by toho svého úřadu byl hoden. To už je takové vodítko, proč si myslíme, že ta monarchie by byla ve výsledku lepší. Děkujeme. Jste v životě neslyšeli o tom, že ve vesmíru od jak živa existují dvě naprosto tupý, hloupý síly. Jo? Jedna je v současné době reprezentovaná tímhle typem svobody a takzvaný demokracie. Konstituční monarchie přece je... Není v jednotlivci. To není o jednotlivci. Proč bychom se nemohli zamyslet nad tím, že občané mají právo si volit občany?
bez toho, že by existovaly politické strany a bez toho, že by tyto politické strany nebo parlament potom delegoval nějakého prezidenta. Už heslo krále a císaře Františka Josefa II., které se ukazuje jako bohužel nadčasové, víc 100 let po jeho smrti, říká, že jsem tu od toho, abych chránil své národy před jejich politiky. Něco na tom prostě je. Já prostě tvrdím, že ti politici, včetně funkce nejvyšší, že myslí, bohužel se to ukazuje, pouze v horizontu svého volebního období, nikoli dlouhodobě do budoucnosti, s nějakým vyšším aspektem na nějaké vyšší cíle, na prosperitu. Když se podívám do minulosti, tak tyhle ty králové a hlavy posvěcené a hlavy pomazané vždycky vydělávali na tom, že ten národ, který pod nima byl, byl nevzdělaný. To znamená, moje prababička neměla základní vzdělání, neuměla číst a psát. A je to zpátky 200 let. To znamená, co dělali ti lidé, kteří tenkrát už měli rozum a tak dále. Hrabali majetky, proto tady dneska máme ty rody. Něco zůstalo, například železniční sítě dílem monarchie. Já bych řekl, že vy srovnáváte... Nové železnice se za republiky v podstatě nestavěly. Já myslel, že vy srovnáváte, myslím, že srovnáváte trochu nesrovnatelné, protože kdyby v té době před těma třeba 300-400 lety byla republika, tak ta vzdělanost národa je určitě nižší než dneska. Musíte zohlednit i ten technický pokrok a tak dále. A já jsem jenom chtěl říct, že co se týče panovníků třeba těch posledních Habsburgsko-Lotrinské dynastie, tak málo kdo ví, že třeba císař a král František Josef I. dal 50 tisíc zlatých na stavbu Národního divadla, když vyhořelo bohužel po tom nešťastném požáru v listopadu 83. roku, zatímco celý národ vybral 5 tisíc zlatých. Ale my do dneška ve škole se učíme, že v podstatě národ sbírkama od babiček, od tetiček prostě sebral ty peníze a není to tak pravda. Jako pro koho je tady země koule? Pojďme se bavit teda jinak. Pro koho je tady země koule? Pro ty rody, pro ty krále, pro ty císaře, který vlastně v té době, o které vy mluvíte, si vlastně vzali tu moc a řekli tak a my budeme vládnout a zachovávali ty rody až do dnešní doby. Pro koho je tady, přirozený vývoj je takovej, že bychom si měli uvědomit, že jsme v roce 2012. Že jsme v roce 2013, do kterého jsme přežili jsme konec světa, roku 2012, jsme v novém 2013 a že ty občané mají právo všichni stejný, že nadřazenost, kterou vy tady teď prezentujete, je to nadřazenost, protože když říkáte, že tady bude monarcha a tak dále, on je jakoby nadřazen. Ať se národ vrátí ke kulturním hodnotám. Ale to nemusím. Demokracie přináší chaos. Demokracie přináší pouštění vězňů. Demokracie přináší tolik negativity. Moment, to je hloupost. Je to hloupost, pane. Je to hloupost, protože to nepřináší demokracie. Amnestii nepřinesla demokracie. Můžeme se vás taky zeptat. Já nic nevím. Ale jo, ty máte spoustu názorů. Neudělil. Je, vy jste japonská televize. To je výborný. Pro všechny. Pakliže se domluvíme na tom, že každý občan této země koule má právo žít a má právo na život, musíme se ale zároveň podívat i na to, co dneska stojí život toho člověka. To znamená, kolik stojí energie, kolik stojí potraviny, kolik stojí ubytování, kolik stojí... A tohleto všecko by mělo být spojeno s právem na život. To znamená, občan, který má právo na život dle církve už když je embryem a tak dále, by neměl o toto právo přicházet po dobu svého života tím, že přijde o práci a tudíž se z něj stává bezdomovec a tudíž se z něj stává člověk, který nemá kde spát, nemá co jíst a je lidem na obtíž. Takže ale my říkáme taky, že současná rádoby elita, která nám dneska vládne nebo respektive nás reprezentuje, tohle to nám nezaručuje.
To je pravda. Proto ale vy říkáte vrátit se zpátky do roku třeba, já nevím, 16, 17. No říkáte, protože vy se nepoučujete, vy chcete vzít to, co tam... V Evropě je asi 10 moderních monarchií a v podstatě to jsou nejvyspělejší, i co se týče sociálních jistot občanů, to jsou na tom státy, které jsou prostě nejlépe. Jestli to nebude tím kolonialismem. Asi tak, asi tak, že oni v té době, kdy byli na vrcholu, vlastně obsazovali a de facto znásilňovali občany v těch jiných zemích, z kterých si udělali tu svoji kolonii. A ty monarchie to dělají doteď. Ty monarchie jako to dělají doteď. A to všechno je na tom vlastně postavený, ne? Veškerý váleční konflikty jsou pokračováním kolonialismu těch monarchií, který tady adorujete. Takže jako vy se vracíte a chcete jen tak tady mimochodem. To, co je já říkám, já si myslím, že zamyslete se nad tím, že občan má právo. Konflikty moderní doby jsou spíš takovým pozůstatkem jedovatého květu nacionalismu, který prostě se přehnal světem jako už v 19. století. No, ono to bude trošku složitější. No, bude to složitější, je to na delší diskuzi. Vy jste mi utek od otázky. Jasně. Pakliže řekneme, pro koho tady byla ta země koule? Pro koho je tady země koule? Jestli je to pro ty, který si ten majetek, jak říkáme, jak jsme se tady už i bavili o tom, že vlastně ty kolonizátoři vydělávali na základě toho, že ta kolonie živila ten stát a živila to království, odčerpali odtamtud zlato, stříbro, vytěžili všechno, co z toho vytěžit mohli a díky tomu si dneska můžou dovolit žít v tom, čem žijí, tyto vaše, já bych si to dovolil, protože to je vývoj. A teď, když se zamyslíme nad tím, že země koule tady byla pro nás, pro všechny, nebo ne? Tak jistě. Tak jo, v tom to případě pořád, musíme, jako... není, protože v čem se já vám hůř to řeknu žít, takhle, budete doly tady... dneska patří panu Bakalovi, že jo, nerostní lesy a bohatství patří zase jiným nadnárodním společnostem a tak dále. Jak to získal? Kdo to získal? Za jakých okolností to získal? Kdo tomu nahrál? A nemyslíte, že jeden král by byl lepší hospodář? Nemyslím. Že by byl lepší hospodář. Nemyslím, pane. Nemyslím. Já jsem o tom přesvědčený. Já ne. Já o tom nejsem přesvědčený. Já jsem přesvědčený o tom, že v roce 2013 mají občané... Pane, já si myslím, že v roce 2013 mají občané právo, tak jak nám zaručuje Listina základních práv a svobod, podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. No jo, jenom, toto nám není umožněno. Listina základních práv a svobod tady byla až po monarchii. No jasně. Takže to by chtěli pánové zrušit. Tak. Aha, takže listinu základních práv a svobod občana byste chtěli zrušit. Proč zrušit? To je parlamentní demokracie, ta bude probíhat stejně. To je ale no, teda... ale to by potom, jako pozor, tam jde o tu svobodnou volbu těch svých zástupců. A kdyby tady byla monarchie, tak to teda předpokládám... Že by teda nebyla svobodná volba těch zástupců. Ale myslíte, že ta monarchie by byla, nebo ten monarcha, který by ten stát vedl, že by byl vzorem těm lidem a že by šel příkladem těm lidem? Řekněte mi, koho máte na mysli. Tohle už bohužel nefunguje. A nefungovalo to ani ty stovky let, co tady ta monarchie byla. Koho byste chtěl tady za toho monarchu? Buďte konkrétní. Já. No, osobně. No samozřejmě. Satelit křesťanství nebo dokonce křesťan. To je kdo? Nemůže jít příkladem. Říkali pánové František Habsburský. Tak. Aha. Habsburg. Aha. Tak. Aha. Aha. Je v dědičný linii českých jo. králů. Jediný, který by mohl. Jasně. A právo první noci a tak dále. Proč právo první noci? Ještě bychom ho mohli, protože oni z toho vzešli, že jo? Oni využívali tyto monarchové práva první noci. Oni prznili manželky svých poddaných přeci. Ne. To už se dostáváme do hlubokého středověku. Ne, to se nedostáváme, to se dostáváme k té monarchii, no, o které mluvíte. Do počátku 20. století se dostáváme. Pane, to není tak daleko přeci. To byly ty dětský nemoci, ne? No. Myslíte, že princ Charles využívá právo první noci? No, jeho majetek, já bych to řekl takhle. Ti lidé, o kterých vy mluvíte, ta monarchie dostává rentu. Pane, ty renty žije. Já vám řeknu jednu věc.
monarchové a tito všichni, o kterých vy mluvíte, oni měli možnost se naučit číst a psát dřív než naše pra-pra-pra-babičky. A na základě toho, pane, došli k těm majetkům, protože věděli, jak je ukrást. Je, dobrý den, můžete? Jsme všichni na dálku, takže... Už tam dál. My jsme se přišli s tímto, s těmito myšlenkami. Že to musím udělat výčel, že? Jo, jsi to pěkně. Jo, dvakrát jsem to natíral. No tak. Ty barva určitě byla ještě z nějaký zakázky, viď? No právě, že jsem přišli. Jsem přišli s myšlenkami a vlastně s podporou nového prezidenta České republiky. A vlastně přinesli jsme se myšlenky o tom, že bychom byli rádi, kdyby pan prezident s tím, jak veřejně přislíbil, že s ním přichází zákon, tak aby ten zákon přišel v podobě změny volebního zákona, v podobě té, kdy si občané budou moci volit občany bez toho, že by museli být politickými stranami nebo že by museli být členy politických stran. Vlastně tak, jak nám zaručuje listina základních práv a svobod článek 21, kdy občané mají právo podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. V tomto duchu jsme sem přišli s myšlenkami, aby si lidé i uvědomili, že občan tvoří stát, ne politické strany, ale občan. A že občan tedy má právo se na té správě věcí veřejných podílet. Takže doufáme, že se nám podaří panu prezidentovi předat změnu volebního zákona, kterou máme v písemné podobě a že by mohl pan prezident vyvolat pro nás jakoby veřejný kulatý stůl mezi občany, iniciativami a podle mě by tam mohli být i odboráři, protože vím, protože jednáme i na půdě odborů a víme, že i odboráři mají určitou vizi změny volebního zákona a že i odboráři mají vizi prováděcí vyhlášky k zákonu o referendu, kde požadují, a my požadujeme taktéž, aby to bylo závazné referendum. To znamená, vydiskutováváme s odboráři změnu volebního zákona i prováděcí vyhlášku k zákonu o referendu. Takže ty kulatý stoly, kterých se účastníme, tak u každého z nich se vlastně mluví na téma změna volebního zákona a provádět a vlastně referendum, které chtějí vydiskutovat. Dopad konkrétní, hmatatelný pro život lidí? Samozřejmě, no určitě. Když to řeknu takhle, změna volebního zákona tak, že odbourá politické strany od moci a vlastně postaví politickou stranu na stejnou roveň, jako je občan, tak v ten moment vlastně najednou zjistíte, že nemusíte volit Kalousky a tyto, my jim říkáme hujery, nemusíte volit tyto hujery, ale že vlastně vedle vás bydlí člověk, kterého znáte 20 let, 30 let a zjistíte, že tento člověk má pro vás morální hodnotu a že mu tu důvěru dáte, aniž on by za vámi přišel a chtěl po vás tu důvěru. A to je úplně něco jiného. To ještě, když to řeknu takhle, to ještě na světě není. Jako jsme víceméně průkopníci myšlenky, že občané si budou volit občany, aniž by tito občané byli kandidáti, to znamená bez tohoto. Pan nový prezident má pro vás tu morální hodnotu? Tak pan prezident byl zvolen ve volbách přímo občany, má mandát občanů, takže má pravomoce, které mu ústava dává a jedna z těch pravomocí je, že on opravdu může pomoci lidem a může pomoci tomuto národu, když tyto své pravomoce začne uplatňovat a naplňovat. Pan prezident dneska může odvolat a jmenovat premiéra, může odvolat a jmenovat vládu. A vlastně, když si vezmeme, že by pan prezident odvolal premiéra a jmenoval by člověka, může to být člověk i z ulice,
který vlastně přinese změnu volebního zákona a bude ji vydiskutovávat s občany a tak dále, jako můžou se dít dobrý věci. A já doufám, že pan prezident tyto morální hodnoty má, protože já to řeknu takhle, já věřím v každýho, v každém člověku je dobro. A může to, a po většinu jako jsme dobří. Jde o to, aby jsme si to uvědomili, že to dobro v nás je a pan prezident je dneska vlastně absolutně nezávislá osoba, protože je, měl by být apolitický a s tím, čím přicházíme, by on osobně neměl mít ani problém, protože my nechceme politické strany u moci, my chceme odpovědného, odvolatelného občana, který bude s plnou zodpovědností a moudrostí a důvěrou lidí se podílet na té správě toho státu. Tak jo, tak díky. Já se vám zeptám ještě na jméno. Zdeněk Poner. On se říkal, ať jsme radši tady, no, že tady je to na jistotu. Že pak, až když budou projít nějaký auta nebo něco, tak by to mohlo vypadnout. Ty dobrý myšlenky jsou stejně jakoby zamlčovaný, že jo? Oni vědí, co dokáže myšlenka. No. Síla myšlenky. Zdendo, dostane hned nečas, zemi si do ruky, když je za nima. Na uvítanou. Co tam dělá ten? O, hodně děkujem. No. Tuto chvíli do Vladislavského sálu přicházejí nejvyšší ústavní činitelé, samozřejmě kromě prezidenta. Dívej se na přehlídku hujerů, Zdendo. I ty, co mu dřív nadávali, tak ho teď nedávají. Pane, jaký z politické strany? Jo.
premiéra. Z jaký? Jo, v tom kostýmu. Sportovní. Strana sportu. To jsem byl já. Vojenské kanceláře prezidenta republiky. Jsem byl já, Honzíku. Nejvyšší ustavičnitelé. Abych dostal. Šašky, no. A já zase vidím šaška v cyklistickým, no. Ježišmarja, hele, hujer za vaní. Je, co ten tam dělá? Hlásí se, ale je až vzadu. A také... Tady ovoce zelenina! V tu chvíli přichází v Bratislavském sálu. Tak vlastně se vás můžu poprosit. Kde jsou? Ne, neskládat, jenom posunout. Neskládej, pojď takhle. Ivana Zemanová s celou Kateřinou. A konečně do provodu vedoucího kanceláře prezidenta republiky Jiřího Majdala vidíme i manželku zesnulého prezidenta Václava Havla. Pořád mějte ten špagát natažený, jo? Václav Havel, tedy poprvé po 10 letech do těchto prostor přichází už jako bývalý prezident. Před 5, respektive před 10 lety tady právě on skládal prezidentský slib. Dnes bude přihlížet tomu, jak tento slavnostní akt provede jeho nástupce Zeman. Oni pánové s tím taky. Pan prezident se má. No, to narovnáme. Pan prezident se má. Pan prezident se má. Pan prezident se má. Ale zase jedou lobbysti. Jak to, že jedou lobbysti s palestinskou vlajkou? No, oni pak jednají o ropě. Takový tam má palestinskou vlajku. No, tak jsem já neříkám, že komunisti byli dobrý nebo špatný, ale ne, ale skutečná demokracie. Demokracie, drogy, nezaměstnanost a bída. A kdo za to může? Ty $3 na ten měsíc. Se dříve říkalo prezidentské standardě, tak ta v současné době, tedy ta jejich současná podoba, stále s heslem Praha vítězí nad Pražským hradem nebyla, je, protože, jak určitě víte, byla stažena symbolické odpůrnici a byla vyvěšena v jiném státě České republiky. Krátce o tézo prezident složí slib. Já se nemůžu jít, musíš to natáhnout. Pan prezident. Mobilní stát. Ale si to natáhne povolení. Řekněme vojenská připomínka. No výberčí na ní, že bude jezdit po ulici. V době, kdy bude tady na Pražském hradě znít státní hymna, tak bude vypáleno i 21 dělových salv. Jak to 21? A nyní už čekáme na příchod. Přichází zvolený prezident republiky Miloš Zeman. Vladislavského sálu a první s tím se pozdravil byla zpěvačka Lucie Bílá, která, jak víte, v kampani vyjádřila podporu. Třetí prezident samostatného Česka, 11. prezident v české či československé historii. První prezident, kterého nás zvolili sami občané v přímé volbě.
Miloš má stejný jméno jako já, tak s tím se pohne. Původně ekonom, mostek, který do veřejného života výrazně zasáhl v roce 1989 s tím slavným článkem pro mostika a přestavba technického magazínu a také následným slavným rozhovorem tehdejší Československé televizi. Poté výrazná osobnost listopadových mítinků. Páni senátoři a vážení páni poslanci, vážení členové vlády. Zahajuji první společnou schůzi obou komor parlamentu České republiky v 6. volebním období. Již tradičně se ke schůzi, která je zároveň slavnostním ceremoniálem ke složení slibu prezidenta republiky, scházíme zde ve Vladislavském sále Pražského hradu. Dovolte mi, abych mezi námi nejprve uvítala nově zvoleného prezidenta České republiky, pana Miloše Zemana. Vítám také paní Zemanovou teďka a slečnu Kateřinu Zemanovou. Oni to tady zatarasej ví. Vítáme z... No nevím, ptám se. Na se neptáte správně, ale. No tak, jak to, tak kdo vám velí, to je normálně srozumitelná. Proč se mě na to ptáte? No protože vidím velet. Tu vysílačku, co máte tady v té kapse. To je velký smartphone. Vy ještě takový nemáte? Nemá. Stále nejste, je, to nejste in, to jste trošku pozadu, pane Korál. Ukažte nám ho. Ale ne. Jo. Zkušte si do Vodafonu, oni vám ho tam ukážou.
Ne. Vážně? Ne. To musíte být mezi lidi, trošku ty techniky. Ale jo! Nezůstat tady u toho Canona 45x a podobně, ale zkuste trošku do ty techniky víc. Něco novějšího, modernějšího. Ale tak... No stejně by mě zajímalo, kdo vám velet. Mě nevelí nikdo, proč by mi měl někdo velet? Že je to krásný, jak jde mezi lidma, co? S lidma podává ruku. Tady by jí podal akorát... Jo. Lidový prezident. Říkám, teď tam měl příspěvek, tak to hrát zemlou. Zvolili si ho lidé, ne? Co jsi dělal to tam jako chlap dál, no, já prostě nějak... No. Tak jste se nic nerozvěděl, pane Korál, že jo? Jak se to vezme? Ale no tak. Jak se to vezme? Ano. Přiže máme ten digital, že? Ty pásky by bylo škoda. No, to je jedno. To nemůže být. Ambu jako ještě, že jsem tam tu digitální no. Kameru měl. No, tak jako napadlo vlastně, co se dá odpovědět na tu otázku, co jsem se dozvěděl. Dozvěděl jsem se to, že prostě lidi, kteří mají zájem na tom, aby se v téhle zemi žilo líp, jsou považováni za potenciálně nebezpečné. Ale u těch obrazovky nemůžeš za tím, že tam myslíte? Samozřejmě. Bohužel jo, no. Že jsem o tom takhle nepřemýšlel, ale... Stojí to možná za úvahu. Myslíte? Dobře. To je konspirační. Třeba se to někdy změní. Uvidíme. Fajn. Pak už třeba nebudou muset ale být jdeme krůček, hlídaný. Vydeme krok za krokem. Krok pořád. Za krokem, pořád. Když nám nezakážete šířit na Václavák, no, tak co máme dělat pak, no tak... Já jsem se tak jsme taky mohli mít krásně petiční stánek. Vůbec vzali bychom vám mikrofony, my jsme byli tichoví. A mohli jsme s nima hrát husický chorály. Tak. Jo, jako oni. Ještě by byl pan prezident rád, až by tady slyšel. Ono zná, víš? My jsme okolo něj jezdili na 15.3. My jsme tam kroužili kolem jeho baráku. A taky, že... Toho herce my si děláme takovou kroniku těch lidí, kteří tam proti nám zakročovali, abyste nám nevypadl. No je to on, že se pamatuje. Tak to je, že kvůli tomu by se věděl, koho vyhodit. No, tak. No videa asi ne, ono stačí to jenom na to, jak se mu říká, nafotit, namluvit. To dělají kroniku s číslama hezky. Abych tady převrátil těch hostů, aby nebyli... Když se ty lidi takhle přestanou sebe navzájem bát, že jo? To jsem na to zvědavý. Kdy tahle hra skončí, že jo? Ne, tomu nikdy nic neprokázali. Bin Ládinovi? No neprokázali. No to nevadí, Zendoj taky ne. Ježíš byl taky nevidej. Ježíš byl taky nevidej. A taky ho ukřižovali. Teda ne nic, jako něco předtím. Už jak to říkali v tom filmu našem. No. Já jsem nevinej. Ne, tam ještě není asi. Asi je na obědě. Ale ty lidi by si tady aspoň zabavili. Víš co, by byla prděl ty vole. Tak už to prošli. Pro auto. No, ale to už teď neudělá. Vy jsme tady neměli být. Ale už běží. Ano,
ztrať já slova si ožiju. Zastavme sa, bratia, veď sa oni ztrať já slova si ožiju. To si pamatuju. To mě učili ve škole. A na tu jsem přísahal, když jsem sloužil v armádě. Přijde, má teda Miloš Zeman něco společného s rozvratem Československa, nebo? Já doufám, že ne. Tak co to, co tím demonstrujete, ale? Že bychom se měli zpátky, a že bychom se měli zpátky spojit, že by mělo vzniknout Československo. Tady měl rozjet Československo. Ale opravdu svobodný že nám bylo násilí, že nám bylo násilí odstraněná půlka národa. Půlka, polovina srdce Evropy. Neptali se lidi, neudělali referendum, nechtěli se jich ptát. Svedli na lidi. Komplikovali ale ne, v médiích to bylo tak, tak prezentováno. My jsme se Slovenskem ve spojení zhruba 2 roky. A občané na Slovensku byli znechuceni, co se stalo a nesouhlasili s rozdělením Československa. To tam nemá co dělat, to je nekompetentní kráva. Náčelnice, já říkám náčelnice. To je podstatně si uvědomit, ty Slováci to nechtěli dělat. Mě jenom zaskočilo, že zrovna čerstvě jmenovaného Miloše Zemana. Takové tady bude vládnout zločinecká organizace. A může všechno, on může všechno. Já mám za to, že pan, prezident se narodil v Československu. Jako já. A že bychom si mohli uvědomit, jakým paktem se stalo rozhodnutí Československa. A že to nebyla vůle lidu, ale že to byla vůle politické zbůry a politických stran. A je čas si uvědomit, že nepotřebujeme politické strany, ale občany. Protože stát tvoří občany. Právě to je demokracie. Ale myslím si, že najdeme společnou řeč, abychom naší spolupráci během těch 5 let učinili tuto republiku o něco šťastnější, klidnější a spokojenější. Děkuji vám za vaši pozornost. Návštěvníků jejich kontroly byly také na prostém pořádku a nezaznamenali jsme všechny příchody návštěvníků na Hradčanské náměstí byly na prostém pořádku a nezaznamenali jsme žádné narušení veřejného pořádku. Je tady několik složek policie, jsou tady vlastně ostřelovači, ten důvod? Bezpečnostní opatření byla nastavena standardním způsobem, tak jako při těchto velkých akcích, a zejména tam, kde je prezident republiky a kde jsou chráněné osoby. Policejní složky se všechny podílely na tomto bezpečnostním opatření, včetně speciálních jednotek. Neprobíhaly žádné důkladnější kontroly těch lidí, kteří byli na druhém a vlastně tady na tom nádvoří? Při vstupu občanů na nádvoří do hradu a tady na Hradčanské náměstí byly prováděny standardní kontroly, které se při takovýchto opatřeních provádějí. Byly to zběžné kontroly, tak aby se lidé nedonášeli žádné dlouhé tyče, žádné předměty, které by mohly ohrozit jak jejich bezpečnost, tak zejména bezpečnost také chráněných osob. Nebylo nutné některá zakročovat. Znamená, nemuseli jste ani nikoho upozorňovat na to, že takový předmět tady nemá mít sebou? Byl jen jediný případ, kdy jsem pokoušel muž, nebo přišel v ojedinělém případě jsme řešili případ, kdy muž přišel z tyčí, byl vykázán nebo byl donucen ještě jednou. Jen v ojedinělém případě jsme řešili případ, kdy jsem občan přišel z tyčí, tu samozřejmě mu nebylo dovoleno tuhle pronést na Hradčanské náměstí ani na samotný hrad. Ojedinělé, to znamená jeden, dva případy? Snad jeden případ. A o jakou tyč šlo, nebyl transparent? Nebyl to transparent, byla to jen tyč, takže běžná kontrola, nic výjimečného, nic jiného se nestalo, naprostém pořádku všechno. A jste mu řekl, jak by si ji odložil někde jinde, nebo jste mu ji zapovedl? Teď já neřeknu, že to teď nevím. Ale musel nepadat. Dobrý, děkuji.
Já doufám, že tady nebude nikdo. Rozhodně pán není stejně starý jako já. Pan prezident chce upravit. Máte tady slušně napsáno, pane prezidente, dodržte své volební sliby, odstartujte lepší kapitolu našich dějin. Já nevím, jestli vám vadí, že nebudou politické strany, že nebudete třeba mít možnost jít za někým z parlamentu a říct mohli, aby potřebovali tahle zakázku tam nechci peněli, no tak to je problém, že jo? Samozřejmě my takový lidi tam nepotřebujeme, který chtějí koryta pro sebe, my potřebujeme takový, který budou pracovat pro stát. Jako oni si na nám jedině čistí politiku. Od lidí, kteří se hrabou do politických stran a chtějí svoje koryta, to je jako... Já nevím, co se vám furt nelíbí, to je, mně připadáte, jak když nečtete ty plakáty. Už jdete k nám. My jsme teďka ustoupili, jak jste k nám. Jdete ze strany, nevyvoláváte tady, uměle vyvoláváte problémy. A my to ne, my ne, my projevujeme svůj politický názor. A myslím, že dobrý názor. A hlavně pro vás, vy jste mladí. No podporujeme pana prezidenta, vy ho sebe. Teďka říkal, že bude... To ještě nemáš to za sebou. To nemám já, nezáhrad. Já budu chodit strašit. Myšlenky neumírat. Ne, to je už vůbec tak. Přijď to v prostředku. Ono já to takhle přišlápnu dole. Že tam ten napnelismu. Za co, pane bože, za co? Tak kdo vám velí? Velí vám někdo? V tom útvaru. A musel taky zeptat, kdo vám velí tady? Opraťte se na tiskového mluvčího. Tiskového mluvčího čeho? Tam byla. Která? Kde? Která? Škoda. Pane, šlapete v hovnech. Děkuji. Bohužel. Tohle je dobrý. Je
toho srdce síly. Jsme je celý Evropě prodávali a vyráběli jsme, ale prodávali.